Dobrý den, mé jméno je Robert Cvek a vítám vás na YouTube na Robert a Petr Šachy. Tak, konečně jsem zpátky, dostal jsem se k nahrávání dalšího videa. Prázdniny jsou v plném proudu, takže toho času teďka bylo méně, věnoval jsem ho rodině. Tak, a teďka jsme zase zpátky u našeho oblíbeného YouTube kanálu a jdeme teďka na ukázku. Tato partie, kterou vám si teďka ukázat, je zase, jak jsem vám říkal, je velmi náhodná, jako v tom výběru, ale velice rád ji ukážu a chtěl bych se hodně poděkovat kamarádům, kteří mi předali, když jsem hrál simultánku v Rychvaldě na konci června, tak mi tam dali takovou velmi hezkou knížečku, moc děkuju, Bobbyho Fischera, a právě krásnou partii, nebo respektive tip, na partii mezi Aljechinem a Jejcem. Já jenom jednu věc, moje angličtina je bídná, nerad bych komolil jméno, píšete to Jates jako z Y a já to teda budu vyslovovat jako Jejc, nevím opravdu, jestli to vyslovu správně, ale tak to už je celkem jedno. Tak, dívejte se, to je krásná partie, sehraná roku 1923 z Karlových Var. Z Karlových Varů byl to tenkrát velmi silný turnaj, kde hrál třeba Aljechin, Bogoljubov, Réty, Němcovič, Tarkatover, Taraš tam hrál, Rubinstein a tak dále, byl to velice silný turnaj, vlastně nehrál tam jenom Capablanca a Lasker, teda jako v úvozovkách jenom, ale oni dva ti nejsilnější hráči v té době tam nehráli. Rok 1923, co to byl vlastně za rok? No v roce 19, jako myslím z hlediska šachu, v roce 1921 se stal Capablanca mistrem světa, kdy porazil Laskera. No a v tom roce 1923 teda byl mistr světa a jako hráč číslo dva byl určitě potom ten Lasker. No, ale pak tam byli ti mladí vlci, jako byl Aljechin, hrál fantasticky samozřejmě v té době. Rubinstein, si ten už jako šel trošku dolů, ale stále to byl silný hráč. Němcovič se taky začal, jako měl velice dobré výsledky. Takže tento turnaj opravdu měl ukázat vlastně, kdo je ten jakoby princ, když teda vezmu, že ten Lasker potom už ani nechtěl hrát o toho mistra světa. No a ten turnaj teda nakonec vyhrál Aljechin. Měl 11,5 bodů, stejně měl Bogoljubov a Maroci. Měl taky 11,5 bodů. Mimochodem vidíte, hrál tam i Maroci, hrál tam i náš Réty, který byl čtvrtý a dělil teda čtvrté až páté místo s Němcovičem a potom s Trejbalem. Myslím si, že od Trejbala to byl životní úspěch. Teda takhle, já nejsem žádný historik, nerad bych tady říkal nějaká nepravdivá fakta, nestudoval jsem, ale jako skončit sedmý, potom když s váma jsou takové jména jako je Yates, Teichmann, Tarkatover, Taraš, Rubinstein, Bernstein, dokonce Semiš byl až 15. tak to je 17. byl Špilman, to je prostě paráda. Tak a my se teďka pojďme podívat právě na tu partii, kdy Aljechin měl bílé a ten Yates měl černé. Mimochodem ta partie je nádherná, mně se velmi líbila, znovu jenom můžu poděkovat za ten tip, já jsem tu partii neznal, vůbec se mi neznal. A údajně před tou partií, vlastně den předtím, ten Yates prohrál s někým, už já jsem se ani nedíval s kým, a byl jako zdravě nahněvaný a říkal, že prostě druhý den bude hrát tvrdě na výhru za každou cenu. A teďka oni mu řekli, no jo, ale druhý den hraješ s Aljechinem. A máš černé. Bacha, ještě jenom musím zopakovat, v tom roce 1923 ten Aljechin to bylo super dělo. To byl jeden z nejsilnějších hráčů tehdejší doby. Však víme potom, že v roce 1927, vlastně za 4 roky, se pak dostal k zápasu s Capablancou, kde byl outsider, nebo naprostý outsider, a toho Capablancu pak rozsekal. No a on mu říkal, no tak nevadí, prostě budu hrát a to je jedno, prostě s kýmkoliv na výhru. Ta partie je i strašně krásná z hlediska toho, abyste viděli, jak se hraje na výhru, jak se má hrát. Já tady jenom přetočím tu šachovnici, protože my budeme teďka teda ti Jejcové. To je samozřejmě naprostá výjimka, protože normálně jsme byli Aljechinové. Ještě jenom krátce k tomu Aljechinovi, to byl geniální šachista. Možná to byl nejlepší šachista všech dob. Já teda stojím za tím, že to byl Bobby a budu stát. A jich měli upálit jako v úvodovkách, ale musím ocenit, že Aljechin byl opravdu naprostý genius. A kdo se trošku zajímá o historii šachu, tak ví, že potom v tom roce 30, 31, 29, 30, 31, 32 hrál prostě fantasticky. Jako to opravdu bylo naprosté monstrum. Byla drcující, naprosto drcující převaha toho Aljechina. Tam ještě zajímavá věc, že ten Aljechin se dostal na ten vrchol až relativně pozdě. On byl ročník 1892. A vlastně ten vrchol měl někdy kolem toho roku 1931-32, to znamená až kolem té 40. Tam třeba Kasparov to tam napsal v těch předchůdcích, proto jakože zažil takovou tu útrpnou dobu během té první světové války, nebo respektive potom, jak tam byly ty zmatky v tom Rusku.
Ale jako určitě to mělo nějaký vliv, ale já si myslím, že prostě Aljechin byl podobně jak Korčnoje takový, kteří prostě zhráli později a ten vrchol prostě u něho byl jindy než třeba u těch jiných hráčů. Tak, ale pojďme teda už na tu partii. Tak, Aljechin teda zahrál D4, přišlo kůň F6, C4, G6, G3, střelec G7, střelec G2, rošáda, jezdec C3, D6, kůň F3, jezdec C6. Tak vidíte, kdo hraje královskou indiskou, tak tím ještě lépe. Tak máme tu jednu z těch klasických tábí té králky. A mu teďka teda Aljechin zahrál D5, ještě jenom samozřejmě musíme si říci, že v tom roce 1923 ta teorie zahájení ještě zdaleka nebyla tak rozvinutá. Ani nevím, jestli v té době se to vůbec jmenovalo královská indická. Vidíte, to je taky celá zajímavá věc, kdy se ten název vůbec vyskytl poprvé a tak dále. No, ale tady prostě Aljechin zahrál D5 a teďka vám ten jejich, znovu jenom musím říct, v té době ta teorie vůbec nebyla rozvinutá, obzvláště to té králky. Tak tady my třeba víme, že nejsilnější takzvané, mám to, že se mu říká jugoslávská varianta, zahrál je zde A5, pak zahrál C5 a obecně hrá na tom dámském křídle. Tak, ale on teda zahrál jezdec B8, to jako není úplně to nejpřesnější řešení. Tak, přišla rošáda, jezdec BD7, to je podle mě celkem šikovný tah, ten jezdec potom kontroluje to pole E5, C5. Tak on zahrál E4. Tady vám jenom řeknu takovou věc, že nebo takhle, abych vám trošku poradil, dejme tomu, já si ukázal takovou věc, dejme tomu, kdyby černý zahrál C5, není to dobrý tah, ale za chvilku vám ukážu, o co jde. Bílý třeba zahraje H3, zase není to dobrý tah, ale jde mi o tu pozici, že tu není určitě dobré zahrát kůň E5. To už jsem často měl na šachovnici jako za bílého. A pozor, ono to je svým způsobem jedno, jestli ten pěšec je tu a ten střel je třeba tu. V principu to je jedno, protože pokud bere E5, bere E5, jde o to, že někdo by si řekl, ale však to není špatné, ne? Já tady potom převedu toho koně na to D6, vidíte to, uděláme tady teda taky šipku, to já to dokážu, tak toho koně tam dát na to D6 a jakože to je OK, není to OK, protože vy máte hodně slabé to dámské křídlo a celé se vám to tady potentuje doslova a do písmene, protože přijde střelec E3 a na B6, protože si to musíte prostě pokrýt, přijde velmi rychle plán z A3, z B4 a to dámské křídlo je prostě strašně slabé toho černého. To, takhle, tady toto je opravdu špatně a málo kdy tady vychází to kuň bere E5, D bere E5 dobře pro toho černého. Opravdu velice málo kdy. Tady samozřejmě ještě takový detail, ale to není detail, ale já to tak jenom řeknu. Ten střelec na G7 vidíte, že najednou prostě nestřílí tak, jak by měl střílet. Tak, on teda zahrál A5, A5 je dobrý tah, logický tah. Proč? Protože když potom chce zahrát jezdec C5, tak aby tam někdy nebylo nějaké otravování potom B4. Tak on zahrál střelec E3 a přišlo jezdec G4. Tak a to zase je pěkný tah, proč zahrál jezdec G4? Protože ten kůň na F6 obecně moc dobře nestojí tady v těchto pozicích a on mi ho rád převedl na pole, ne E6, to by mimochodem nebylo tak jednoduché, ale na pole E5. Takže on teda zahrál jezdec G4, je to ještě s tempem. Tak, střelec D4 a kuň E5. Kuň bere E5, jezdec bere E5. Tak a tady teďka je zajímavá věc, že teď ten Aljechin nezahrál tah F4. Ten tah F4 vypadá hodně zajímavě, jako celkem logicky. No schválně, zkuste se zamyslet teďka, zase si můžete za chvilku zastavit video, proč on nezahrál teďka těma bílýma ten tah F4. Tak dávám vám pár sekund na zastavení videa. Tak, no je to proto, protože kdyby zahrál F4, tak pozor, kuň bere C4 je hrubá chyba, protože přijde střelec bere G7, král bere G7, dáma D4, šach, vidíte to, to je důležitá věc a ten kůň je prostě KO, že? Jenomže pozor, na F4 přijde střelec G4 s vykřičníkem. No a toto je nepříjemné, bacha, ono visí vám dáma, že jo? A samozřejmě potom, když ta dáma nějak blbě uhne, tak můžu vzít toho pěšce. Třeba když zahraje dáma D2, tak samozřejmě přijde kuň bere C4, že? A je to s tempem, protože mám visí dáma. A kdyby potom střelec G4 zahrál dáma B3, tak teďka samozřejmě přijde naprosto logický tah, jednoduchý, zase si můžete zastavit video, jestli chcete. Tak teďka samozřejmě přijde kuň F3 šach, naprosto jasně. Střelec bere F3 a střelec bere D4, tedy šach a černý má dobrou pozici. Bacha, nemá tu výhodu, to nemá, ale ta pozice je zhruba v rovnováze. Ten střelec na tom D4, vidíte sami, je silná figura. Tak a Aljechin teda potom kuň bere E5 zahrál C5.
Mimochodem C5 je dobrý ta, určitě, to je správný ta. Mimochodem je úplně jasné, že Aliachim tu partii chtěl vyhrát, to je úplně bez debat, byl favoritem. Kdyby to měl nějak převést jakoby v uvozovkách do dnešní doby, tak Aliachim byl úplná špička, dejme tomu, v dnešní době by to byl, já nevím, Caruana možná, nebo já nevím, něco. Takhle asi a ten Yates jako taky silný velmi styl, ale ne až tak silný třeba jenom samozřejmě v úvodovkách jenom LM 2700 nebo třeba něco pod 2700, ale bacha, i ten Yates byl jako silný šachista. No uvidíme tady, jak toho Aliachina vyškolil. Tak a teďka ten Yates zahrál velice pěkně, jako ta partie je i taková, mu se fakt povedla. Opravdu to zahrál, jako buď ho nějak políbila nějaká můza, nebo se na něho usmálo nějaké štěstí, a nebo prostě skutečně on tady tyto pozice prostě cítil fantasticky, protože teďka zahrál tah, který vypadá jakoby nelogicky. No schválně, zkuste teďka přemýšlet, zastavte si video a co byste hráli černýma teďka v této pozici. Tak já se zatím tady napiju kafička. Tak, vidíte se, on právě teďka zahrál jakoby nelogicky, zahrál Debre C5. Ten tak vypadá divně, jako protože někdo a popravem by řekl, a nedává mu střed, jako tady tímto, a já bych mu řekl, no dá. Jenomže takhle dívejte se, tady strašně záleží. V podobných pozicích záleží na figurách, jak vám stojí figury. To tady je klíčem v podobných pozicích. Protože ty figury toho černého jsou relativně aktivní. No a on právě tím tahem, to je konkrétní tah, D bere C5, to je silný tah, jo, tady dám hned vykřičník, protože po střelec bere C5, on zahrál B6 tempem, střelec D4 a střelec A6. Velice hezky, vidíte si, rozehrál s tempem, on sice puštil střed, to je pravda, že bílý má střed, ano, jenomže zase černému velice dobře hrajou ty lehké figury. A teďka samozřejmě střelec A6 je s hrozbou, protože visí věžka na F1. Takže tady ten Aliachin musel zahrát věž E1. A teďka ten jej zase zahrál velice hezký tah. Velice takový, no schválně, zase můžete si zapnout, teda zapnout, zastavit video a zkuste teďka podumat nad tou pozici, co byste hráli. Tak opět klasických 5 sekund. Tak, jinak vidíte, že Petr, když má ty videa, tak je má daleko namakanější, má tam furt ty otázky a takové věci, ale já se přiznám, že jsem tak lenivý, že jsem to tam vůbec nechce dávat. Jsem rád, že během té přestávky tady můžu utrkávat skvělé kávy. Tak, on teďka zahrál, jinak mimochodem já mám strašně rád kávu u šachu, ale u tréninku, ne u klasické partie. Tak, on teďka zahrál dáma D6 vykřičníkem, to je velice hezký tah od toho jejce. A bacha, ale není to jediný tah. Třeba ti z vás, kdo navrhovali tah E6, mají pravdu. I E6 je určitě dobrý logický tah, protože podkopáváte střed toho bílého, je to zdravý tah. A třeba kdyby on zahrál F4, jako agresivně by se tvářil, tak tady je silný jezdec D3. Vidíte to, visí věž a visí střelec. Já to tady ukážu, střelec tady visí tak a zároveň visí věž, takže on by musel zahrát střelec bere G7, král bere G7, takhle vidíte se, tady kuň bere E1 je chyba, jo, protože on by zahrál střelec bere F8, kuň bere G2, a teď tím střelcem jednoduše uteče a teď ten jezdec, dívejte se, doskákal. Jo, půjde na maso. Protože po kůň E3 přijde dáma D4. Jo, a tady je prostě kůň a tady je mat. Jo. Takže z koně by byl uhrák potom. Tak, takže on teda zahrál král bere G7, teda takhle má zahrát ten černý, no a visí teď už ta věž skutečně visí, takže musí ustoupit se a věž E2. A tady ten černý může zahrát ED5, třeba může tady zahrát i třeba dáma D6, je taky, to ne, to mi trošku ujelo, dáma D6 je taky dobrý tah, protože tam máte pak nějaké dáma C5, že? Tam pak jsou takové ty oblíbené vidličky někde. Jakože to je určitě správný tah. No a tady ještě potom věž E1, kdo z vás tady navrhoval, nebo ti z vás ještě tah věž E8 může být. A ještě pozor, je i dobré zahrát C5, určitě. Vidíte sami, že tady se ukazuje, nebo se ukázalo, že ten tah Debre C5 byl velice silný, byl konkrétní, bylo to velmi silné řešení, jo? Protože po Debre C5, ještě jedna věc, kdybyste to nezahráli, to Debre C5, a třeba jste zahráli, já nevím, jako co tady zahrát jiného, třeba B6, plásnu, třeba B6, jo? Tak jednak samozřejmě ten bílý to může přetáhnout, jo? Teďka mi není jasné, jak to tady těma, ale tak dobře, no, tady byla taková šipka, že by to postavil tam, a já tady můžu zahrát teďka Cbre D6, je asi přesnější, C bere D6, F4, teďka pozor, vy už nemáte to střelec A6, jo? Je to tempo, ale šachy jsou většinou o jednom tempu, je zde D7 a teď se podívejte na tuto pozici,
jak stojí ty černé figury, podívejte se na to, jo? To je důležitá věc, abyste měli cit na ty figury a podívejte se na tuto pozici, no to je rozdíl, vidíte to, to je velký rozdíl. Někdo může říci, no a v čem je rozdíl? No tak rozdíl je v tom, jak ty figury působí, jak hrají, tady jsou prostě pasivní, vidíte to, jo. Bílý třeba může zahrát Sg7, král bere G7, jo, a tady třeba může dát šach, může zahrát třeba dáma D4 šach, pak věž D1 nebo věž C1, má prostorovou převahu, tady je díra, tady je taky slabina možná, tady je taky možná díra, někdy problém v budoucnu po C sloupci, no prostě hnus, že jo. Takže tady vidíte, jo, jako to jsou právě šachy, jako vycítit ten moment, kdy to zahrát prostě takovým způsobem netradičně, ale aktivně, protože tady vidíte, že potom věž E1, ten černý má několik dobrých cest, ta pozice je prostě zdravá, je dobrá, ale to jenom proto, že mu ty figury prostě hrají velice dobře. Tak, on teda zahrál dáma D6 a Aljechin teďka zahrál střelec F1. To je dobrý tah od toho Aljechina, musíme ho pochválit, protože ten střelec na tom A6 je fakt skutečně silná figura s tím, s polem D3. Tak, on teďka zahrál střelec bere F1, přišlo věž bere F1 a teďka ten jej zahrál zase velice pěkně, logicky zahrál C5. Tak a teďka se vás schválně zeptám, zkuste podumat, nechám vám zase čas na zastavení. Co si myslíte, je dobré to vzít mimochodem, anebo je lepší zahrát něco jiného? Tak, nechám vám opět čas na zastavení videa. No, dívejte se, mimochodem to dobré není, protože přijde dáma bere D4, no a po dáma bere D4 je zde F3 šach. Vidíte, že figura je v háji. Jo. Takže tady potom C5, on Aljechin zahrál střelec bere E5, to je asi nejsilnější řešení. Já si myslím, že potom střelec bere E5, dáma bere E5, ten Aljechin si myslím, že hodnotil a celkem po právu, to si myslím jasně, já to jako nevím, ale i vzhledem tomu, jak to hrál, ty tahy, jak dělal, že má prostě výhodu, nebo že to je o něco lepší za toho bílého. Může být, protože tady jsou docela slabá ty políčka, ale pozor, ta pozice je silně dynamická. Jako možná ten bílý má malou výhodu, možná, ale ty dynamické faktory jsou takové, že je to silně otázné, protože ten střelec je velice silný na té diagonále. Ta dáma je aktivní a uvidíte sami, jsou tam ještě další věci, o kterých teďka pomlčím, protože nad těmi budete za chvilku dumat. Tak, on teďka zahrál dáma B3, jo, mimochodem dáma E2 bylo přesnější. Bylo lépe, to dáma B3 vypadá jako drsněji, jako v úvozovkách, nebo jako lépe, protože nejenom, že tady prostě se dívá na slabá pole, ale konkrétně ohrožuje pěšce, jenomže bacha, ta dáma se vzdálila od svého krále. Jo, král normálně rád, když ta dáma někde něco dělá, ale zrovna by byl raději, kdyby ho chránila. On teda zahrál věž AB8, on zahrál dáma B5. Tím vlastně on blokuje ty pěšce. Tady a vlastně jako ten bílý říká, že ta pozice je super. Jenomže bacha. Toto nebyl dobrý plán od toho Aljechina. On silně podcenil Aljechin teďka dynamické faktory té pozice. A teďka ten jej zahrál vynikající tah. Nebo celý ten postup byl teďka výborný. Chválně. Máte černé. Zastavte si video a zkuste podumat nad dalším postupem, plánem toho černého. Tak, dívejte se, tady je teďka velmi silný, ale velice silný tah zahrát F5 vykřičníkem. Proč? No, protože ten černý potřebuje někde hrát, potřebuje logicky rozpoutat protihru. A ten tah F5 je logický ze dvou důvodů. Jednak on nabourává střed toho bílého, to je jedna věc. Nebo vlastně de facto ze třech způsobů, jo? Nebo pro tři věci. Samozřejmě aktivizuje věž, to je velice důležité, jestli věž vám věž hraje nebo ne, ale ještě tu ještě jeden velmi důležitý motiv, ten král je tu prostě slabý. Vidíte sami, tady jsou slabá pole kolem toho krále, že jo? To je jedna věc. A vidíte, že figurka, jako jaká figurka kryje toho krále? No žádná. Nebo respektive možná jenom věže vedle toho krále, ale to je taková ochrana, víte jaká, že? Tak, takže přišlo F5, to je velice hezký tah. No a teď ten Aljechin měl zahrát E bere F5, to měl, jo? Dáma bere F5 a věž A na E1. A ta pozice je v takové dynamické rovnováze. Možná je to už trošku linku příjemnější za toho černého, protože přijde střelec D4 a je tam takový nepříjemný tlak. Potom F sloupci, ale on se dá eliminovat. Jo? Počítač vám tady za chvilku ukáže, že to je 0, 0, 0, 0. Ale z lidského hlediska bych to raději hrál černýma, tady tu pozici. Ale OK, je to prostě, dejme tomu po věž E2, je to nějaká rovnováha. Ale Aljechin potom F5 zahrál hned věž A na E1. No a Aljechin určitě, takhle ještě znovu opakuju, on tu partii chtěl 100% vyhrát, jo? To je úplně bez debat.
Ale ten Jace se jenom ještě dívejte na celou tu partii, jak on to hraje krásně aktivně. On se ho nebojí toho Aliešina vůbec. Jo, to je vzácný příklad, protože normálně, nemyslím jako jeho, ale obecně ti slabší hráči prostě mají strach, že ještě když hrají černýma. Vy zahrál výborný tah, ten je podle mě jednoduchý, to byste měli mrsknout v bleskovce. No smálně, zkuste si to zastavit a podumat na tou pozici. Samozřejmě, tady je F4, no jasně, jedem. Prostě motiv je jednoduchý, zahrát F3, dáma H5, dáma H3 a tady dát prostě mat na tom G2. Za obrovské slávy a potlesku. Vidíte to. Takhle není to samozřejmě jediný plán, ale je to jeden z těch možných. A teďka ten Aliechin teda zahrál dáma D7 okamžitě rychle. Začal kontrolovat. On, vidíte, že on hlídá ty bílá políčka a zároveň tady může někdy zahrát dáma E6 s tím, že by jako i nepohodl nějakou koncovkou. Jo? Někdy, někdy, bacha. Tak, on přišlo věž BD8 a teďka jde se na to, kdyby teda do té koncovky šel, teďka hned, tak by moc dobré řešení neudělal, protože po dáma bere E6, D bere E6, tady přijde F bere G3, není to jako jediný tah, ale F bere G3, H bere G3 a teďka zase není tu jediná možnost, můžete třeba hned zahrát věž D2, ale nebo můžete vzít toho jezdce, zahrát střelec bere C3, B bere C3 a teď je tu velmi hezký tah. Já vám jenom formálně zkusím zeptat, jak pokryt toho pěšce a zároveň uškodit tomu pěšci. No vidíte to, to se ani nemusíte zastavovat. Video tady je velmi dobré zahrát věž F6. A pak zahrát věž bere E6, napadáte toho, kryjete toho a máte prostě pěšce víc. Tak, takže on potom věž BD8 zahrál Aliechin G bere F4, ale zase ten tah je krajně riskantní od toho Aliechina. On měl teďka prostě se tou dámou stáhnout, zahrát asi dáma G4, možná takhle, možná je přesnější dáma H3. Ale vidíte sami, že už ta pozice je taková bachlata v úvozovkách. Jo? Už jako, ta, jako takhle, když se vás zeptám, jako kdo má lepší souhru figur, tak rozhodně černý. Ta dáma to stojí divně, kůň na C3 jako není špatný, že kryje, ale už aktivní není, ty věžky nemají nějakou aktivitu. Rozhodně ty černé figurky, dáma tu je ďábelská, ten střelec taky hraje velmi dobře. I ty věže stojí dobře, hlavně na tom F-ku, protože kdykoliv se tam může uplatnit, že? No nic, on teda zahrál G4, ale to je krajně riskantní. To už přepíná ten Aliechin z tronu, ale to je sympatické, jak on chtěl tu partii vyhrát. Věde se, takový hráč, taková obluda, jak byl ten Aliechin, to samozřejmě věděl, že to je krajně riskantní. Ale když chcete vyhrát, tak musíte riskovat. Teď se vám někdo může říct, no já se mu to nevyplatilo, vyplatilo se mu to. Proč? No protože pak se stal mistrem světa, chápete? On se musel naučit prostě bojovat. A když se budete učit bojovat takhle, že prostě budete couvat a nebudete riskovat, tak prostě nikdy ten potenciál, který můžete mít nebo který máte, neuplatníte. Tak, on teda zahrál dáma bere F4, přišlo dáma E6, šach 2D10, tady může vzít pěšce na tom E7 a tady je velmi silné zahrát věž F na E8. Tím vlastně vidíte, že tu dámu likviduje, jakoby v úvozovkách z té obrané zóny, protože tu dámu musí někam pryč, třeba dáma B7, má samozřejmě střelec E5. To je jednoduché, naprosto a ten bílý král tam bude usmažen. Tak, takže on teda zahrál dáma E6 šach, přišlo král H8, F3, dáma G5 šach, král H1. Tady zase, kdyby on zahrál dáma G4 teďka, tak přijde dáma D2, věž E2 a dáma D3. Krása prostě, já můžu jenom zatleskat, nádherná souhra těch černých figur, to je prostě nádhera, vidíte to, jo. Co má dělat? Protože vám visí ten jezdec, nebo jako visí, no, jako může viset na F30, a kdybyste zahráli věž D1, tak prostě přijde dáma bere F3, mám prostě pěšce víc. Jo? A kdyby zahrál dáma G2, pardon, tady, tak přijde střelec D4 šach, král H1, střelec bere C3, B bere C3, dáma bere C3, no a černý má pěšce víc, ale pozor, není to jenom tak ledajaký pěšci, protože vidíte, že tady je, nebo časem bude lavina, jo? Je to 3 proti 1. Tak, takže on teda zahrál král H1 a přišlo teďka věž D6. Tady je teda pravda, že tady počítač doporučuje a přesnější teda bylo počítačově zahrát CC3, BC3, věž D6 a na dáma H3 tady zahrát dáma D2. A opět ty figury toho černého jsou strašně aktivní. No ale to je jedno, jestli teda zahrál věž D6. Zase buďme rádi, že to zahrál, uvidíte potom nádherný konec té partie. Tak, on teďka zahrál teda Aliechin dáma H3, no a zase strašně riskuje, měl zahrát dáma G4. Ten tah je jako takový pevnější, jistější, ale zase mám dojem, že ten Aliechin prostě nechtěl jak tu pozici nějak jakoby jednodušit a prostě maximálně hrát o remízu.
A taky je možné vědět, já nevím, jak to tenkrát bylo, kolikátý tah tam byla nějaká časová kontrola a tak dále, možná už měli taky málo času. Tak přišlo dáma H3 a teďka přišlo střelec E5. Tady je zase zajímavá věc, mohl jít na tom C3, ale ten jejc už zahrál střelec E5. Mně se ten tah, vědět, i když počítač doporučuje braní, mně se to z lidského hlediska líbí daleko víc, ten tah střelec E5. Proč? Protože ten střelec tam je prostě monstrum teďka. Jo? Bere i to pole F4 pod kontrolu a mi se to hraje teďka těma černýma strašně jednoduše. Tak, Alechinda hrál věž E2 a samozřejmě přišlo věž D na F6. To je jasný, takže. Zase se podívejte, mi se to strašně líbí, jak ten černý nádherně prostě má ty figurky v souře. To je nádhera. Zase, to byste měli jako cítit, že ty figurky toho černého jsou fantasticky postavené, naopak ty bílé figurky jsou takové rozhádané a nejsou v souře, taky samozřejmě musí pasivně bránit. Tak on ta hrál je zde D1 a přišlo věž F4. Teďka, pardon, jsem tady překlikl, věž F4 přišlo. Tak a teďka on zahrál jezdec E3, zase ještě jenom jedna věc, už těžko, velmi těžko se ta pozice hájí, přišlo věž H4, dáma E6 a dáma H5. Podívejte se zase, jak krásným způsobem ten jejc ty figurky dává do útoku. Tak a teďka on zahrál, co má dělat Aljechin, tady samozřejmě vidíte, že hrozí věž bere H2. To je jasná hrozba. Takže on teda zahrál, naprosto logicky zahrál jezdec G4. No a už jsem, jako vám dlouho nedal teďka hádat na tou pozici nebo zadumat, tak vám zkuste zapřemýšlet, co byste teďka hráli. Ale pozor, ještě jenom jedna věc. Jestli si myslíte, že to je strašně jednoduché, že teďka, když co ví, já zahraju věž bere G4, ne, tam pod visí na F1, jenže bacha, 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 bacha. Po věž bere G4, F bere G4, věž bere F1, mám král G2. Pozor. A visí vám dáma a věž. Tak zkuste to teďka podumat znovu, co budete hrát potom jezdec G4. Opět dávám čas na zastavení videa. Klidně bych vám doporučil, to můžete, jestli to myslíte s šachem vážně, si tu pozici, zastavte si celé to video a tu pozici si postavte na šachovnici a třeba si ji klidně zkuste i zanalyzovat. Pořádně se do toho dostat. Mimochodem, analýza je podle mě vynikající doplněk šachového tréninku. Tak, nechám vám čas na zastavení videa. Tak a teďka přišlo, vážení, přišlo věž bere G4 a teďka to je nádherná kombinace. Protože samozřejmě on musí F bere G4, jenom se podíváme, že dáma bere G4, pardon, to jsem nechtěl, dáma bere G4, to je jako samozřejmě špatné, jo. Měním dámy, vezmu věž a čau. Takže on teda musí F bere G4, věž bere F1, král G2 a teďka dáma bere H2, všechno jde jak po másle, to je prostě nádhera. Král bere F1, dáma H1 šach, král F2, to musí, střelec D4 šach, teďka má jediný tah král G3, to je jasné, vidíte to, jo, nic nemůže, když přestaví věž, tak to je prostě špatné úplně, takže král G3, dáma G1 šach, a teďka bacha, on má tedy už dvě možnosti, buď král H3, co hrál Aljechin, anebo věž G2. Na věž G2 je velmi hezká výhra dáma E3 šach, musí král H2, tak jenom se podíváme, že kdyby šel král H4, tak přijde G5, musí král H5, dáma H3, král bere G5, střelec E3, král F5, dáma F3, mat. Nádhera, vidíte to, jo? Krásná spolupráce těch černých figurek. Jo, to je drcující síla tady té dámy a toho střelce. To znamená, když teďka zahraje král H2, přijde dáma F4 šach, král H1, tady jenom vám ukážu, že na král H3 přijde tichý tah střelec E5 a hotovo. Tady hrozí smrtelné tak a tak, on se prostě nemá jak. A když mi dáte šach, no to král G, to je dům a konec. Šmitec, tady nemáte šanci zabránit matu. Takže král H1, dáma H6 šach, musí věž H2. To je ale neuvěřitelné, jak to úplně, to je fakt, to je nádherná partie. Dáma C1, král G2, dáma D2 šach. Tam jako mimochodem tady vyhrávají jiné tahy, jo. Dáma D2 šach, král F1, tady jenom se podíváme, že kdyby šel král G3 statečně ku předu, tak by zase přišlo dáma E1 nebo dáma E3. Podobně, jak potom uvidíte. Takže dáma D1, král G2, dáma E2, král G3, dáma E3 šach, král G2, dáma F2 a teďka bacha. Na král H1 by to tady skončilo obrovským jásotem po dáma G1 mat. Že jo? Takže on musí král H3, dáma F3, musí král H4, střelec F6 šach, musí G5, dáma F4, musí král H3 a
A zase to svinské střeleté E5. Neuvěřitelné. Konec. Šmitec. Opona padá, jo. Takže tady zase to je prostě nádhera, tady souhra těch dvou figur. Takže Aljechin teda zahrál král H3, musí tady zahrát král H3, to ještě jediné, ale jako mimochodem stejně to je prohrané. Přišlo dáma F1 šach, věž G2, dáma H1 šach a král G3. Pozor, kdyby zahrál věž H2, tak tady je rychlý konec, šup, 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 to už známe. No to je, to jsou ty bouřlavé. Ten bouřlivý potlesk. Tak, takže on musí král G3, přišlo dáma E1, král H3. No není to teda remíza? Není to remíza. Ale vy teďka musíte přijít. Teďka vám dávám čas na to, abyste zase zastavili video. Zkuste se zadumat, zase zkuste to klidně analyzovat. To je vynikající věc, analýza. Tak, a zkuste přijít teďka na pokračování toho černého. Opět vám nechávám čas na zastavení videa. Tak a teďka přišlo krásný zdrcující tah. Tam teda přišlo G5. Šmitec. To je nádherný úder, ten tah G5. Krása, paráda. Jo. Hrozím takhle. Já hrozím dáma H4 mat. Vidíte to, že to je jednotahový mat. A zároveň on krásně uzavírá smyčku kolem toho hrdla. Toho bílého krále. Tak, on teda zahrál věž C2, musí zmizet tou věží. Jo, tady opravdu nic lepšího není. Jo. Tak. On dal dáma F1 šach, musíte král H2, tady jenom se podívejte, že kdybyste šli král G3, tak přijde dáma D3 a hotovo, berete věž a tak dále. Takže král H2, dáma G1 šach, král H3, dáma H1 šach, král G3 a teďka je tu nádherný úder, je fakt jako ta partie, to je něco neuvěřitelného. Jako kdo na to přijde, tak je borec. Samozřejmě bez troje. Zkuste si teďka zadumat, opět si zastavte video a zkuste teďka přijít na závěrečný brutální úder. Opět vám nechávám teda čas, já jsem teďka do toho zasnil do té pozice, nechám vám čas na zastavení videa. Tak a teďka přišlo nádherný úder dáma D1. To je prostě finální KO pro toho bílého. To je nádhera prostě. Kdo to viděl, tak fakt smekám a dávám mu okamžitě jedničku. Když jsme byli ve škole, tak má krásnou jedničku. Možná i s hvězdičkou. Dáma D1, jo. To je prostě konec po dáma D1. Tady není tah teďka. On zahrál věž C3. Jako co máte dělat? Tady samozřejmě je hrozba, zahrá dáma D3 a pak dáma C2 šach. Bacha, jo, to je hrozba. Kdyby šel třeba věž G2, někde tou věžkou prchne, třeba sem, no tak přijde dáma E1 šach. Král. Když jde, tak je mat, ano, vidíte to, a sem je taky mat. Jo, takže vy tam vůbec nemůžete. A když jdete sem, tak je zase mat. Jo? To je neuvěřitelné. Ta věž tam prostě všude zavazí. Jako kamkoliv tou věžkou půjdete, tak je to špatně. Jo? Třeba když půjdete věž H2, což se ví ještě, jako, že se z toho dostanu, nedostanu. Protože přijde sem šach, musíte sem, to je jasné. Přijde dáma E2, král G3, co máte dělat. Dáma E3, vidíte, ta dáma se tomu blíží, jak smrt tomu králi. Dáma H3 šach, no a teda takhle dáma F2 šach. No a teďka vám dám mat buď tu, nebo tu. Tady si můžete vybrat, jo, to je takový příjemný výběr. Buď král H1, nebo král H3, vždycky tady přijde mat, vidíte tady, anebo tady, jak ty šipky krásně sami dělají. To je prostě, to je maso, prostě dáma D1 je konec, šmitec. On teda Aljechin zahrál věž C3, ale tady prostě není zbytí, jo. Tady ještě vám ukážu, že třeba kdyby zahrál dáma F5, ještě to je jako taková nějaká obrana, jakoby, tak přijde dáma D3 šach a teďka dáma F3, jakože představím dámu, jo. S tím, že teďka samozřejmě dáma bere C2 by nebylo dobré řešení, ano, tam je mat, jenom že přijde střelec E5 šach. Střelec je bestie, opravdu. Král H3 nemůžete, ano, vy si dáma, no musíte král G2, no a dáma bere C2, samozřejmě naprostý konec. Takže Aljechin zahrál věž C3, přišlo dáma G1 šach, král H3, to musí, tady jenom se podíváme, že kdyby šel na F3, tak přijde dáma F2 mat, vidíme to, že? Takže král H3, dáma F1 šach, král G3, střelec F2 šach, král F3, střelec G1 šach, král G3, dáma F2, král H3, dáma H2, mat. Tady nevím teda, ono to tady je docela možné, že ten Aljechin si nechal dát mat. To by mě docela zajímalo, jestli to takhle bylo. A to nevíte, jo, jako to člověk neví, protože tady samozřejmě ten mat je jako takhle v té
chessbase se jako v tom záznamu, ale pokud si ho nechal dát ten mat, ten Aliechin, tak je to docela možné, že to bylo jako na počest té partie. Já nevím, to by si typnul, já opravdu nevím, jo. Nerad bych tady něco žvanil, co není fakt, ale třeba já bych si to i takhle klidně nechal dát, protože to je jenom obdiv prostě nad tím výkonem toho černého, protože je úplně bez debat, že to je životní partie, nebo byla to životní partie toho jejce a opravdu nádherná partie, takový klenot. A ještě o to cennější, že porazil takového hráče, jako byl Aliechin, či takovým způsobem. Opravdu nádherná partie, vřele vám doporučuji se na tu partii podívat, prostudovat ji. My jsme ji projeli relativně rychle, no, vidíte sami, 35 minut už je pryč, ale tam to bylo na relativně těžké, dlouhé počítání, ale taky tam byla nádherná ukázka souhry, spolupráce těch černých figur. Hlavně na konci ten střelec s tou dámou, to tam prováděli za kouzla, to bylo neuvěřitelné, opravdu. To je nádhera. Tomu nemám slov. Tak, no a poněkud, jelikož už nemám slov, tak se k váma rozloučím, přeju vám krásný den, krásné prázdniny a zase brzy, samozřejmě v úzovkách, brzy, že naslyšenou.